Thomas Ritter, Update proroctví palmových listů na rok 2024 a pozdější období pod názvem Projdeme teď porodními bolestmi. Se skutečnými čteči palmových listů z indického města Madrás spolupracují od roku 1994. Tito čteči jsou schopni realizovat čtení pro celý svět. Rok 2024 je podle nich poznamenán procesem transformace, to je s přechodem do páté dimenze, o němž se hovoří už velmi dlouho. Již zmíněný přechod nenastane najednou lusknutím prstu, ale je spojen s velmi náročnou dobou, které jsme právě svědky. Velké množství lidí na naší planetě po covidové pandemii podléhá teď strachu a beznaději v podmínkách ekonomické nejistoty, rozvíjející se vědy a techniky, zavádění umělé inteligence, válečných konfliktů či hrozby třetí světové války, k níž se otevírají možnosti a také dalších možných katastrof. Ostatně tuto dobu předpověděli Nostradamus, Baba Vanga nebo v německy mluvících zemích dobře známý jasnovidec a proutkař Alois Irlmayr, který byl sice prostého původu a nestudovaný, ale obdařen výjimečným talentem vidět budoucnost. Tito vizionáři předkládali lidem spíše pozitivní věci a ty negativní si nechávali většinou pro sebe. Avšak čteči palmových listů si nedávají před ústa žádnou roušku a přečtou z palmových listů vše, co je v nich uvedeno, tedy i věci záporné. Právě v tom spočívá význam knihoven palmových listů, protože jen tak je možné se na takové věci včas připravit. Promarněné šance na mír na Ukrajině i v Gaze. Palmové listy předpověděly už několik vhodných termínů, kdy byla velká šance začít úspěšně vyjednávat o míru na Ukrajině a tento konflikt vyřešit. Bohužel, tato doba již uplynula a válka bude proto pokračovat. Zhruba v květnu 2024 očekávejme stupňování napětí na Ukrajině a to samé se bude týkat i konfliktu na Blízkém východu, kde palmové listy dávaly rovněž naději na urovnání situace, ale opět zde byly promarněny všechny vhodné termíny, kdy bylo možné dohodnout podmínky příměří a míru. Knihovny palmových listů uvádějí, že to lidé podvědomě cítí a většina z nich má silné obavy z možné třetí světové války na naší planetě, která může dokonce přerůst v jadernou válku. Palmové listy nás však uklidňují, že válečné konflikty nepřekročí hranice sporných lokalit a svět nebude válkou přímo zasažen. Také Evropa válku přímo nezažije, avšak je už přímo či nepřímo do konfliktu na Ukrajině vtažena a potýká se kvůli němu s řadou ekonomických problémů, které se budou dál prohlubovat. Velká hospodářská nestabilita a násilné potlačení demonstrací. Tahounem evropské ekonomiky je Německo, které je sice bohaté, ale už delší dobu se utápí v ekonomických problémech. V roce 2024 navíc dolehne na zemi sociální krize. Občané začnou silně pociťovat vzrůstající daňovou zátěž, rostoucí ceny a lidé s průměrnými příjmy citelně schudnou.
Většina německého národa bude mít proto špatnou náladu. V zemi se od ledna kvůli tomu nepřetržitě stávkuje a demonstrace naberou na síle v květnu. Vláda se je tedy bude snažit potlačit, a to i za cenu násilí. S tím se lidé v Německu zatím nesetkali. Sociální problémy budou dál eskalovat a od května do podzimu zachvátí Německo velká vlna hospodářské nestability. Současná německá vláda narazí na další odpor občanů také v souvislosti se snahou zavádět digitální měnu. Začne to pozvolna, kdy bude vláda nejprve omezovat hotovostní vyplácení sociálních dávek a finančních podpor utečencům a uprchlíkům, protože zjistí, že právě tohle je největší lákadlo pro migrační aktivitu. Bude zároveň sociální dávky určené migrantům omezovat. Stejně tak se pokusí nenápadně salámovou metodou zavádět plnou digitální politiku do života Němců. Lidé si začnou v letech 2024 až 2026 vládní snahy uvědomovat a nepřijmou je, což německou vládu někdy kolem roku 2026 přinutí od těchto snah ustoupit. Celé období bude provázet řada velkých stávek. Stávkovat budou zaměstnanci letecké společnosti Lufthansa, železničáři z Deutsche Bahn, městští dopravci a všichni, kteří zajišťují dopravu zboží a osob. Jestliže budou jejich stávky dlouhodobé, začnou problémy se zásobováním. Nelze ani vyloučit problémy s dodávkami elektřiny. V Německu tak nastane recese. Řada insolvencí, masivní propouštění zaměstnanců a dojde opět k dalšímu zvyšování cen, což bude mít vliv i na okolní země. Příčinou globálního oteplování je zvýšená frekvence planet. Transformace je spojena s opouštěním tzv. Lineární dimenze 3D, se změnou myšlení a jiným vnímáním. Bude se muset skutečně naučit žít v jiné dimenzi. Pokud jde o klima a oteplování, pak se ukazuje, že není spojeno s činností člověka, i když se člověk samozřejmě k planetě Zemi dobře nechová. Oteplování planety dochází v důsledku toho, že se zvyšují frekvence nejen planety Země, ale i Měsíce, Marsu a dalších planet, kde to již bylo změřeno v rámci celého slunečního systému. Všechny přírodní katastrofy, které známe z minulých let, se budou v roce 2024 přirozeně opakovat a dál stupňovat. Půjde zejména o zvýšené tektonické aktivity v Řecku, Itálii a Turecku, dále o silné deště a záplavy v Indonésii a Indii, nebo o náhlé extrémní potopy a vedra, anebo o obrovské požáry, za něž nebude moci příroda, ale nedbalost či úmysl člověka. Například při vypalování kousku lesa kvůli osobnímu zájmu. Palmové listy v této souvislosti podotýkají, že čím méně v nás bude chaosu a vnitřního ohně, tím méně bude požárů. Všechno souvisí se vším, protože i katastrofy jsou součástí transformace. Vlády ztratily zejména během covidu důvěru občanů. Vlády na celém světě, každá podle svého, budou mít velký zájem na udržení své moci. Knihovny palmových listů ale podotýkají, že lidstvo jejich hru prohlédne
a proti vládám a rozhodnutím vlád se postaví, podobně jako za covidu, kdy se odmítlo dát očkovat asi 20 milionů lidí. Jde o osvícené lidi, kteří jsou předurčeni řídit svět. Zástupci vlád, kteří se setkali na letošním summitu skupiny G20, jenž se nesl pod heslem Nastavíme znovu důvěru, si totiž uvědomují, že zejména v době covidu ztratili vlády důvěru občanů. Lidé jsou už znechuceni neustálými sliby politiků a doslova každý občan začne bojovat s ekonomickými a sociálními problémy nebo se vzrůstajícími cenami. Vlády tak ztratí autoritu a moc nad svými občany. Mocní tohoto světa si začínají uvědomovat, že nemají už 100% kontrolu nad lidmi a začnou proto obracet svoji pozornost, jak je to uvedeno v palmových listech, k jiným planetám. Poslouží jim k tomu vědecko-technický rozvoj a umělá inteligence. Cílem může být v letech 2030 až 2033 osídlení měsíce nebo Marsu. Bude to již technicky možné a začne se mluvit o rozdělení těchto planet. Technokratická elita se bude rozlížet po vesmíru, aby mohla někde jinde rozehrát další hru o moc, když už to nepůjde na Zemi. Palmové listy uvádí, že kdo bude chtít žít na Zemi opravdu v harmonii a míru, tak se stane jedním z jejich dědiců. Člověk spojený s přírodou na Zemi zůstane, ale ti, kteří teď řídí svět, tu pro sebe nebudou vidět žádnou perspektivu a začnou hledat šanci jinde. Umělá inteligence bude proto vyvíjena tak, aby je v těchto záměrech podpořila. Palmové listy uvádí další zajímavost. Digitální svět se bude dál rozšiřovat a jakoby stírat realitu. Tento trend ale skončí, neboť se všechno vědění začne opět zapisovat a ukládat do knih. Lidé budou znovu upřednostňovat osobní kontakty a setkávání, i když budou mít k dispozici veškeré technické vymoženosti. Budoucí lidské společnosti sehrají zásadní roli tři komponenty. Kniha, tedy psané slovo, cestování a osobní kontakty. A poslední kapitola. Evropská unie se začne drolit a spolupráce států se změní. Evropská unie se začne zhruba v letech 2026 až 2027 jako instituce drolit. Přestane být platná a místo ní tu začne fungovat nový model spolupráce mezi jednotlivými státy na základě vzájemných bilaterálních smluv. Spolupráce mezi státy bude probíhat na zcela jiných základech, než jak je známe nyní. Lidstvo vstoupilo do věku vodnáře a vše, co se odehrává v letech 2020 až 2030, lze přirovnat k porodním bolestem. A období bude naplněno velikými změnami, možnými i neuvěřitelnými. Lidstvo jako takové i jednotlivci si musí dávat pozor na svůj strach, jinak budou manipulovatelní. Budeme se totiž i nadále setkávat se snahou udržovat lidi v umělém matrixu, abychom to, co vidíme kolem sebe, pokládali za realitu. Proroctví palmových listů nás nabádá, ať jsme bdělí a přepolujeme se na vše, co je pozitivní. Choďme co nejvíce do přírody, udržujme kontakty s rodinou, přáteli, blízkými osobami i ostatními lidmi a pokládejme si každý den otázku. Co jsme pro transformaci a lepší bytí
na planetě udělali. Citát na závěr. Zajímám se o svoji budoucnost, protože v ní hodlám strávit zbytek svého života. Britský komik a režisér Charlie Chaplin.